se dalo. Pozitivní, voda se dostala až nahoru, nikde nedošlo k nějaké technické závadě, třeba v tom, že by byly smotané hadice a voda by neměla přístup až na střechu. A fyzická zátěž, tak ta je nám jasná, zřejmá. V praxi by to bylo samozřejmě komplikovanější v tom, že by se musela ještě dodat další dýchací technika, bylo by potřeba mnohem víc hasičů, aby ten zásah byl ještě zase účinnější a rychlejší.